Nazdar všichni, mý bratři a sestry. Začal nový školní rok, což znamená, že začal i náš nový skautský rok. A co nás čeká? Paintball. Sjíždění řek. Také samozřejmě stanování a táboření v přírodě. Na své si přijdou i milovníci skálolezení. A milovníci vody. Tak přijďte všichni v pátek 10.9. v 16 hodin k našim krásným klubovnám na zahajovací schůzku. Samozřejmě v krojích, ať to má nějaké grády. Těší se na vás vaši milovaní vedoucí.